A já jsem Maki a vítám vás u dalšího Robloxu s Vendou. Jus! A dneska tady máme opět oby, samozřejmě naše nafukovací oby. A normálně jsem úplně na nich zapomněla, ale jak jsme se připojili, tak úplně, jo, oby. To bylo dlouhé době, co tak seš nadšená z obíčka. Jo, to je pravda. A nevím teďka, na jakou stranu máme jít, asi tudy, že? A tudy, no, přes ty rakety. My jsme naposledy vyjeli právě tím výtahem až nahoru. Jo, to já si už nepamatuju. Ty co? Řekla bych, že už to bude prostě fakt jako nějakou delší dobu, co jsme to nehráli. No, 2 týdny, 3. No, vidíš, což je škoda, jo, rozpadlo se moc hezky a teďka si říkám, teďka jak jsem začala mluvit, tak mě totálně bolí, pálí v krku, takže si nejdřív napiju, budem pokračovat dál. Jdeme pokračovat dál a máme tady velký shooter, tak. Jo, to je asi možná náhrada pro tebe, pro ty velký koule. Jo, to je dost pravděpodobný, trošku jsem se bála teďka, jak jsem tam skákala, že spadnu, ale dobrý. A dobrý, já se to dáváme. Jdeme teďka jako asi do nějaký rakety, nebo s kým to tak vypadá? Mně spíš přijde jako nějaká vesmírná stanice? No, nebo něco takového, no, skoro jsem to trefila. Dobrý, hlavně brát checkpointy. Ano, ano. A já myslím, že i dneska bychom to ohleto obíčko mohli dodělat. Tománě, no. Ty mi čteš myšlenky. Protože čiž na to bylo to pod náma, jakože asi už potom bude končit. Co je? Jo, jsme se porli dolů. Jo. A ty jsme se samozřejmě v kanálu, jako vždycky. Ne, myslím, tak teďka nepoběžím radši. Velký kanál, ne? To byl, ne? Velká kanalizace. Taková ta trubka, že jo. To jsem hodně často jsem viděla třeba nějaký jako mýmy, nebo prostě malý krátký videa s těma velkýma trubkama, jak se snaží je prostě někam dostat, jak jsem vždycky roztřískají. No nic, taková menší služka, že jo. Zajímavé. Že jo. Zase opět dostávám takovou tu, jak to říct, náladu, kdy vypravím své story, co jsem viděla nebo zažila. Maki ráda vzpomíná. Ne! Jo, hele, vidíš, dobře ti tak. Nechceš poslouchat mé povídání, tak se ti to vymstilo. No, trošku. A je škoda, že se tady neukazují smrti zase. Jo, jako to je pravda. Jak jako vždycky. Ne, všude to je. Je pravda, že jsme si teďka na to celkem zvykli. Když to tam je prostě ty smrti, je to celkem zábava, že to aspoň nemusíte číst vy, nebo počítat, takhle ne číst, ale počítat. To je ono. Obří koule, obří koule. Já mi dojem, že tady byla taky, ale není tady, jak to, že ne? Jaká obří koule? No, tady byla ta velká, já myslím, že i tam byla předtím, víš totiž. Ne, škoda, tyjo, já jsem čekala, že tě fakt jako třeba mají zne po palici a prostě budeš dole. Dobře. Máme nějaký radioaktivní ten odpad. Jinak, teďka, dneska, včera, co jsme měli oběd, tak začali nám dávat zase úplně starý díly Simpsonovek, takže úplně taková ta nostalgie, který teďka jako si dost pamatujem. Ne, že bych některé repliky začala mluvit dřív za ně, než oni to sami řeknou, ale stává se. Takem dost často to říkáš. Jako, když na to koukáme. Já ty starý fakt, jako ty, co prostě jsou, vidět jako prostě, že jsou nakreslení na papíře, tak to prostě znám, no, tak stává se, no. Ale viděla jsem, že mi začaly dávat zase Harryho Pottera, jo, protože teďka jsem se koukala, že jo, po 20 letech, tak jsem se na to koukala, budíš, jako bylo to fajn, takhle zazpomínat si. Ale radši mám asi obecně ty seriály, samozřejmě jsme se dozvěděli nějaký novinky, kdo to viděl. A měla jsem chuť si pustit toho Harryho Pottera, protože ho dávali a úplně vidím, že ten první díl zase budu i ten druhý budu úplně dabovat za ně, jo. Ježiši. A je to pěkný hnus, když jako fakt je to prostě stejně starý jako vy, nebo vlastně mladší trošku, ale i tak je to hnus. Chce ještě větší hnus, když potom třeba někdy na to koukáš s někým, co to třeba moc nezná a ty mu to vlastně kazíš. Jak kazím? Dobře, no, tak. Jako, když je Ronald Weasel třeba to dostane Weasel? Ten, no. Ty jsi řekla Ronald Weasel? Stává se, jo, když dostane Ronald ten svůj dopis, tak to ti můžu hezky podabovat. No nic. Mám tady kostky? Okay. Já ne, že ne, já po těch kostkách se nemůžu vůbec dostat furt. Vždyť jsou to jenom kostky, představ si, že to jsou, jo, tamhle ty kostky. Já furt to přeskakuju jak dement, že jo? No, musíš si počkat, nebo skákat menší vzdálenosti. To já neumím. Tak to je pak blbý. Hop, dobrý. Ty vlogu teďka jsem ani viděl, jak úplně už padáš tam dolů, ale ne, zvládnou ne,
nic takového se nestane, neudělám ti radost. Je pravda, že škoda, že jsi mi to, že jsem to nemohla vidět, že jo. Teď jsme viděli tvůj smrt. Já ji viděla taky. Byla nádherná. Že jo. To ano. Víš, to, jako když nevychytáš, že tam vlastně ještě zadek toho auta a pak se vlastně holekneš, tak prostě chceš skočit zpátky, ale prostě ta postavička to nezvládne, víš? Tak tam prostě zahučela. Okej, musíš vyhnout pružině, teda... Je dobrý, že to není takový to, že byste, kdybyste se dotkli, takže chcípnete, jo, protože... no, co si budeme, to bychom tady byli fakt hodně, hodně nadlouho. To teda, no. Jinak je hezký, že jsme vlastně první na tom obličku, kdo je tak nejdál. To se jen tak nestává. No, asi. To se taky celkem čumím, protože co si budem, evidentně budem jakoby i úplně totálně první na tom serveru, jako když jako to vyhrám, takže jsem takhle taky zvědavej. Momentálně, v tuhle chvíli, kdy to točíme. Ano, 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 ano. Je fajn, že to se nám málo kdy poštěstí, a což je jako fajn. Šálečky, to je hustý. Šálky? No, o, šálka kávy. Šálka kávy? Co jsem to chtěl říct? Šálka kávy? Ano. Lidi, to je nové slovo, jo? Prosím, ode dneška všichni používejte šálka kávy, ne šálek kávy, jo? Já třeba, nevím, já mám radši, když dostanu kávu, pomalu v kýble, jakože když máte velký, fakt velký hrnek, jo, než takhle ten šálek jakoby s tím talířkem, nevím, mně to vždycky přijde strašně malý a takový to kafe to vypijete a už tam prostě není, jo, to, já, ten balík je lepší. Nevím proč, a já mám vždycky takový jako pocit, když máš takhle ten šálek tý kávy, takže to je spíš jakože na pochutnání, no, na vychutnání si tý kávy, ale když máš prostě klasiku, že si jdeš udělat kafe, tak prostě se chceš jenom probudit. No, prostě chceš kýbl, že jo, ono se i u nás, to už jsem někdy myslím, že v nějakém videu říkala, že ono se to tomu našemu velkýmu kýblovi, nebo tomu velkýmu hrnkovi říká, jak český rymník, nebo něco takového. Vůbec nevím. Vím, že jsme se koukali na Máme rádi Česku, nebo něco takového, a zrovna to tam bylo, to už je hodně dlouho. A právě tam říkali, že se tomu říká, nebo přezdívá český rybník. Jakože zajímavý. Jakože kafe, obří kafe. Tada! My jsme to dali? Jo? Ježiš, to byl nějaký rychlý, já jsem se ani nepopovídala tak hodně. Buď ráda. Ne, to... já jsem rád, co? To není dobře. No, počkej, pojď dojít dozadu ještě, že tady mrkneme, jak vypadá ten obří skákací hrad. Jo, že vlastně my jsme přeskákali celou věc, aby jsme se dostali pak sem. Jo, pojď dojít nahoru. To hustý, to je fakt, tohleto dobrá odměna. Musím říct, že tohleto já hrozně lituju, že jsem nikdy v životě nezažil jako malej něco takovýhleho, prostě takovýhle ty typy pěnový krychle, nebo jak se tomu říká, jak jsou třeba v nějakých těch skákacích parkách a takhle. Jo, to je pravda. Protože já jsem tam nikdy v životě nebyl, abych to hrozně chtěl někdy zažít. Já jsem byla ve skákacím hradu snad jednou v devítce, v osmičce na základní škole jsme tam jednou byli. Jako... Už je dávno. No, to už je hodně dávno. Tak to tam bylo jako fajn. A maximálně jsem jako v těle těch pěnových těch, vždycky se z toho vyhrabat, kdo tam byl, tak víte. Já už si to moc nepamatuju. Ale jediný, kde byly nějaký takovýhle ještě trampošky, tak vím, že jak je v Německu taková ta velká baňka, hodně jsem taky už o tom mluvila, takový ten malý akváč, tak tam jsou přesně tyhle ty trampošky, tam takový dětský koutek, no dětský, no prostě jako pro lejzačky, tak jsou tam trampolíny. A vím, že kluci mě tam kopírovali se saltama. Pak samozřejmě o rok později byli mnohem lepší a už dělali i salta dozadu, což já jsem se bála. Nebo maximálně co najdete u nás, tak jsou ještě takový ty velký polštáře. Jo, to vím. Máte třeba beach nebo takhle, tak tam najdete, ale to je asi jako všechno. To vím. No, tak musíme se asi rozloučit s tímhletím obíčkem, no. Jako musím říct, že mě se mega líbilo. Bylo takový jiný oproti ostatním. Nevím, jak to nazvat, ale bylo to prostě jiný než klasický obíčko, takže asi tak. Doufám, že se vám líbilo naše celé komunikování v tomhletom celém všech videí, chápeme se. A my se uvidíme do dalšího videjka, popřípadě u dalšího obíčka. Bylo by fajn, když jsme takovýhle bendo našli další. No, pokusíme se, uvidíme. To by bylo skvělý. No nic, nebudu to prodlužovat, mějte se krásně a čus. Čus.